Některé písně z muzikálu Noc na Karlštejně jsou doslova nesmrtelné. Když v sobotu zaznělo z pódia Zámeckého parku ve Strážnici Lásko má já stůňu, zpívali i diváci. Notoricky známý děj muzikálu je pořád velkým lákadlem. V letním kině ve Strážnici ho odehráli členové souboru Moravského divadla Olomouc. Na repertoáru už je to 5 let. V podstatě velmi úspěšné představení. Pořád je, jak je i dnes vidět, úplně plno a lidi přesto, že to je pohádka, kterou znají a byla minulý týden v televizi, tak prostě pořád na to chodí, takže se to pořád hraje. Hlediště se velmi rychle zaplnilo a ještě před začátkem představení museli pořadatelé prosit diváky, aby se na lavičkách sesedli. Hádejme, kdo nejvíc vláce pravdu má, ten, kdo nedumá, ten, kdo podumá. Všeobecně známý děj proslulý z televizního zpracování v režii Zdeňka Podskalského přilákal do hlediště všechny generace. Olomoučtí herci to kvůli srovnávání s tímto filmem neměli vůbec jednoduché. Je to handicap, protože všichni čekají, že to bude jako ve filmu, ale to nemůže být, protože to je divadlo. Divadlo je úplně jiný tvar, takže se držíme toho vrchlického více a samozřejmě nejde tam dělat to, co ve filmu, takže se to musí dělat divadelními prostředky. Otevřená scéna pod širým nebem skutečně přinesla úplně jiný zážitek. Někdy kladla na diváka větší nároky, aby sledoval dění v různých částech pódia i v jeho nejbližším okolí. Lidé si tak mohli užít všeobecně známé dílo z jiného uměleckého pohledu.